Není žádnou zvláštností, že děti z bohatých rodin dostávají kapesné ve výši průměrného platu. V těch normálních rodinách je to spíše v řádech 100 korun. A jinde to nemusí být ani to. A jak jste na tom byli, nebo jste vy? Jak vysoké dostáváte kapesné? A co s ním děláte? Šetříte si to na něco většího? Nebo to utratíte za den? Na váš názor se těším v komentáři pod videem.